Hudsonské vrchovině se nachází město Ospalá díra. To je mi ale pěkný název. Tři lidé zde byli zavražděni během 14 dnů. To je dost. Každý z nich nalezen s hlavou uťato. Tak každý občas ztratí hlavu, že? Uťatou řezem čistým jako slovo Boží. No, tak na pohádku celkem dobrý. Chcete říci, že tomuhle všemu věříte? A kdo nevěří, ať tam Ospalá díra. A Brna se to netýká. V neděli večír.